Ahoj, vítám vás u svého dalšího videa z hry Assassin's Creed Syndicate. Máme tady naše další video, které bude možná už naše předposlední, protože máme před sebou i předposlední úkol v 9. sekvenci, což je úplně poslední sekvence ve hře Assassin's Creed Syndicate. Hodně z vás mě ptalo, jestli budu natáčet také DLCčko Jack Rozparovač. Já sám ještě nevím. Já to DLCčko zatím v tuto chvíli nevlastním a pokud ho budu vlastnit, tak ho budu vlastnit až po novém roce. Tím pádem rozhodně nebudu natáčet Jacka Rozparovače hnedka po tom dotočení Assassin's Creed Syndicate, ale chtěl bych se na ní podívat, protože tam hrajete za Eve, pokud se nepletu, a také za Jacka Rozparovače. Jack Rozparovač by měl být strašně brutální, bude tam prostě zabíjet úplně kohokoliv bude chtít a takhle. Takže by to mohlo být docela sranda. Každopádně, pokud poznáváte na mém hlasu nějaké rozdíly, tak je to kvůli tomu, že jsem nejspíš buď to o víkendu na Asus Finals nachladl, anebo už ve čtvrtek na Star Wars, nějak takhle. Každopádně. Chtěl jsem dotočit Assassin's Creed Syndicate před Vánoci, takže uvidíme, jestli to zvládneme. Nejspíš natočím dneska dva díly, aby zítra 23. oba díly mohly být. Každopádně teď už tedy nebudeme dále zdržovat a pustíme se do dalšího úkolu Rodinná politika, ve které se Eve vydává za tady tímhle naším kamarádem, který by možná mohl mít plány Buckinghamského paláce. Druhé plány Buckinghamského paláce, protože plány jako takové jsou prostě samozřejmě přísně stržené. A my se k ním samozřejmě budeme chtít dostat, aby jsme mohli potom do toho Buckinghamského paláce přijít a tak nějak získat to, o co nám jde. Delighted to see you again, Miss Fry. Your Highness, the plans detailing the renovations to Buckingham Palace have gone astray. I suppose you will have to make do with the copies. There are copies? Where? Not so fast. First, I have a matter of some urgency. Carrying out my plan would require stealth and speed, qualities I know you possess. Time is of the essence, Your Highness. Then make this quick, my dear. The most influential men in Parliament remain beyond my reach. But these very men have sent for carriages to prepare for the ball tonight. Acquire an official carriage, and we shall drive the politicians to their destinations. Along the way, I will meet with them. And afterward, I shall tell you where to find the plans. You're a shrewd negotiator. One must be when one is so often underestimated. Tak jo. Předtím, než tady získáme plány, bychom tady měli ukradit kočovár, než byste vstoupili na nádvoří. Měl to by poškození. Kočovár přeskočil. OK, dobře. Půjčte si královský kočár, dobře, takže teďka půjdeme pro královský kočár. Musíme mu tedy pomoct a on nám to dá ty plány, takže uvidíme, jak to vyjde. Každopádně teďka v tuto chvíli si tady musíme vypůjčit královský kočár. Pardon. Který někde tady. Bože. A ne, že bych byl nemocný, jenom jsem takový nějaký nachlazený. To jako by zase, víte co, pánská rýmečka, to prostě, to nás zabíjí. Ježišmarja. Viděli jste, jak čistil ty komíny, to bylo celkem hustý tam ten jeden. To bylo celkem pěkné. OK, my půjdeme teda vyskočíme dál. No. Kde pak máme kočár? Ani byste stoupili na nádvoří. Jakoby, jak to mám, jakože na ní mám skočit, nebo? A já můžu zabít? Nemám to v challenge, že nemůžu zabít? To je dobré. Tady je několik, mně přijde, že tady ten je asi nejlepší. Sorry kamaráde, tebe budeme muset asi zabít. Pojď se podívat. Tady za tím rohem vůbec nikdo není. Tak. Tak a nemáme teda vstoupit na nádvoří, to znamená, že bychom to teoreticky měli ukrást tím způsobem, že na ten kočár jakoby skočíme. A proto skočíš jak úplně blbá. OK, děkujeme. Děkujeme, Eve. Velice si to vážíme. Vstupte. Naschledanou, mějte se. Ach jo, to mě mrzí tady tohle. Jakoby fakt jsem si myslel, že to dám, ale ona prostě skočila dvojí skok. Jako já jsem nechtěla, jsem chtěla, aby skočila jenom jednou. A ona se tak blbě, ona zrovna v tu chvíli tak blbě skočila, že prostě jako to prostě přeskočila. No.
Takže 100% na téhle challenge nebudeme mít. Jakoby i když je pravda, že bych nechtěl mít ani ten skočár úplně zničený. To by nebylo pěkné. Oh. Takže pod 50% se tady nesmí dostat. OK, dobře. Budeme doufat, že se tady nedostane pod 50%, když teda bouráme jak o život. Jak kdyby naopak měl mít pod 50%. Tak pojď. Belgrave Square, OK. Půjdeme na náměstí. Půjdeme na náměstí, které není ani tak daleko naštěstí. Tak a uvidíme. Já si stejně myslím, že tady tyhle úkoly, přestože jsou za strašně málo zkušeností. Jakoby fakt o tom žádná, ty zkušenosti tady má prostě nepřibývají. To není ani zkušeností za tady ty úkoly. Tak prostě přestože za to je tak málo zkušeností a všeho, tak prostě ty úkoly nejsou vůbec jakoby krátký, jo. Jo, tady někdo nastupuje, aha. Dobrý den. Is life not about embracing the unexpected? I shall take but a few moments of your time. A matter of Victoria, tak máme jedna stanici Victoria, dobře, tak pojďme na stanici Victoria. Není žádný problém, to mi taky zvládneme, doufejme. O, tady zrovna hoří, tak to je pěkné. Wow. To je dobrý. To je hustý. To jsme ještě neviděli. Okay. Come on, come on. That proved quite valuable. Where to now? St. James's Park. Já to tady obtočím, jako kdybychom prostě jezdili hezky, správně jak se má jezdit. Já to tady obtočím zpátky. No a jdeme dalšímu politikovi. Tady ten náš kamarád teďka získává jakoby pro nás. On říká o problémech, které jsou tady. Což je dobře, díky tomu jakoby jsme my k tomu měli taky nějakým způsobem lépe dostat. Tady tohle trošku dál, 400 metrů, ale my to nějakým způsobem zvládneme. Ale myslím si, že jakoby fakt dneska to ještě nedohrajeme. Jsou před náma sice jenom dva úkoly, ale myslím si, že dneska dáme jeden a příště dáme druhý. Ale to příště bude naštěstí ten samý den, protože jak jsem řekl, já to natáčím dneska úterý 22. Za chvilku je došť zpátky do práce, nebo ne zpátky do práce, jakoby mám prostě práci pondělí, úterý, středa ještě znova. Zase od 3 do 9 do večera, takže to natáčím po obědě a hnedka po obědě tady vyrazím, nebo hnedka potom až to natočím, tak vyrazím do práce a po práci. Jo. Po práci. Wow, aha. Tak ne, dobře, já jsem si myslel, že to tady máme skvělé moce. A po práci teda doufám, že už jakoby budu mít natočený oba díly, tím pádem už to jakoby v tu chvíli vyrendruju a bude to krásné. Já to můžu najít s kočárem. Mě jakoby nějak úplně. Dobrý den. Fakt, jo, to je hustý. Sorry. Už bychom hráli mafii, tak člověče, jak to řídíte? Naštěstí nehráme mafii, takže tady můžeme jezdit, tak chceme. Jinak chcete zabít, člověče. Je tady strašně úplně, wow. To je úplně strašně, wow. Vidíte to, tady jsou úplně závody dneska. Jak tady jezdíte po tom Londýně, tak najednou jsou tady úplně velký závody. Tady to známe, tady jsme u parlamentu jednou tady se k nám dostávali. A teďka tady nejsou žádný policajti, to je teda. A my jsme se předtím dostali tak těžko. OK. Au. Někdo mi nabourali z boku, přednou zprava, sakra, jsem byl na hlavní. Jsi tady vyjížděl z nějakého vchodu. Tak, dobrý den, pane. Budete tady moc nasednout? Asi ne, půjde z druhé strany možná, co? Bude muset jít z druhé strany, no, tak to zvládne. Good day, Mr. Gladstone. Mr. Singh. You are a hard man to pin down. Tak.
Tohle odvezeme do klubu gentlemanů. Mezi tím si s ním ten náš kamarád promluví. A bude to krásné. My máme tu kapucu, proč jsme si nesundali kapucu, jsme si mohli sundat ještě, aby jsme vypadali lépe. Když řídíme. Škoda, že by nám ta kapuce vadila, jo, ale víte co. Jenom jsme slečna, pěkná pohledná slečna, tak proč sakra ne. Mě mrzí, že nebudu mít 100% té výzvy. Jako evidentně jsou tady jenom dvě ty výzvy. A já úplně přesně jsem, víte co, šel jsem i k tomu správnému kočáru, abych to měl jednodušší, abych tam fakt mohl jenom skočit, ale ono ne, ono prostě se to pokazilo. Tak tady stále hoří, hasiči to ještě stále neuhasili. Naštěstí to nebyl klub gentlemanů, do kterého míříme my. My míříme tady kousiček dál ještě, tady další hasiči jedou, ty jo, tady těch hasičů se asi protočí docela dost. A už jsme tady. But I hold out hope that you will make progress. My people are counting on it. Tak. Tak uvidíme, co dál. On už taky vystupuje. Ale ještě předpokládám, stále nemáme ty plány. Thank you, Miss Fry, for forwarding my cause. Oh, you are welcome. I hope some good comes of it, despite Mr. Gladstone's vitriol. Those of us with the largest hearts protect them the most. Your father, for instance. From what I understand, he was extraordinarily sad. Broken, even, after your mother's passing. That kind of pain can blind us. Cause us to say outlandish things to protect the ones we love. It's time you returned this carriage and recovered those plans. They are located in Buckingham Palace. The Queen keeps them among her personal papers in the White Drawing Room. I wish you a good evening. Miss Evie Fry. Miss Evie Fry. Your Highness. Tak jo. Máme vrátit ten kočár, protože my nejsme přece zlí, my ho prostě vrátíme. Takže vrátíme kočár a potom teda doufám, že to není teda poslední mise, že bychom získávali ty plány. Ale že to bude ještě v tomhletom a tím pádem ještě půjdeme teďka do Buckinghamského paláce pro plány, což mi přijde takový zvláštní, protože my chceme plány, aby jsme se mohli dostat do Buckinghamského paláce. Takže my tam teďka stejně budeme moci bez plánu. Je to takový zvláštní, ale dejme tomu. Každopádně teďka tady vrátíme, kde všude stojí. Je to fakt, tohle musím někam zaparkovat, jo? Tak pardon, ale já to teď chci jenom zaparkovat. Dobrý den. Tak já tady uteču pryč. Dobrý den. Ne, nebudu zabíjet, já nechci. Já hlavně doufám, že jakoby teďka jsem tam ten kočár nechal a už to bude v pohodě. Oni teda ten kočár ničí, nevím proč. A hodil jsem bombu. Ty chcete, abych víc používal, tak jsem ho teďka použil, než bych přímo teďka toho chvíli chtěl. Tak nic no, tak já se budu muset zabít, nebo já nevím. Já nemůžu vylézt prostě tady, nevím proč. To prostě nic není, asi na které můžu vylézt. Už dobrý? Ne, furt někdo hledá. Bože. On ničí ten kočár. Úplně natvrdo. Už jsem ten kočár všechny. Ach jo. Ne, že bych to takhle chtěl udělat prostě jo, ale nějakým způsobem to takhle vyšlo debilně. A prostě to tady budu muset se vyvražit, abych tam vrátil ten kočár. On ten kočár tady ani není, co? Nebo vlastně další místnosti? Nebo vlastně další, nevím. Jaj. Jo,
Cože, on ten královský kočár někde tam, dobrý, tak jo, super. Fajn, tak to se nám krásně hraje zatím tímhle mise. Prostě mi to tam musím vrátit v anonymitě, nebo já nevím, prostě jako. Prostě ten kočár se vrátil zpátky, jako mi najednou se tam prostě objeví. Ach jo, ne, on ho někdo unáší, nebo já nevím. Ne, on tady prostě stojí, OK. Fajn. Nevím, jak se ten kočár sem dostal. Vůbec prostě tady jsme ani nekončili s tou misí, ale prostě tady je. A my jak vůbec ho teďka budeme muset vrátit. Znova. Tak jo, ano. Tak to je hodně divný, ale dejme tomu. Ach jo. Tak tohle nechápu zatím na té misi teda moc. Sorry. Tady zase prostě budu muset všechny vyvražit. Já nevím. No, najednou to jde. Jak to, že vy tady můžete chodit, pánové? Tak. Už to je ta mise teda? Aha, tak to je hodně zvláštní mise. To je hodně zvláštní. No, budeme pokračovat. Hej, jakoby mrzí mě, že jsem to nedal 100%, ale teda jakoby myslím, že bychom zase jinak nedali, protože my bychom s tím kočárem tam takhle tímhle způsobem, no ne, museli bychom prostě asi všechny vyzabíjet, aby to nějakým způsobem normálně vyšlo. Tak, máme další dovednostní bod, ale myslím, že těch dovednostních bodů ještě máme stále málo, potřebujeme jich ještě něco málo víc. Máme 10, pozor, tak pozor. Máme 10 dovednostních bodů, tady jsou 4 a tam je 6, takže by teoreticky už jsme měli mít všechno, ne? Když nad tím tak přemýšlím. Vypadá to, že jo? Super. Jep, stříbrná trofej, Wonder of Age. Máme 10. úroveň, to znamená úplně nejvyšší úroveň ve hře. Takže to je fajn. A tím pádem můžeme udělat už úplně všechny nejlepší zbraně. Jakoby si tam bychom měli mít. Tento předmět nutno vyrobit, tak ho vyrobíme. Vyrobit. Najděte schéma, aha, tak ještě nemůžu. Dobře. Je to vyrobitelný, tak to nic ještě. Pláště máme nějaký. Pláž vítěře. Vítěze. Ten je pěkný ten plášť, ten si můžeme asi dát, ten je nejlepší, není, tenhle je nejlepší. A ten zase tajný. No, tady ty máme, to je v pohodě. No. Co Jacob? Jak je na tom Jacob? Jak pak je na tom Jacob? Ty má jenom 6, ale to je v pohodě, on by mě, těch 6 už mu mě taky stačit, jo. Stačí, super, tak i Jacobovi dáme 10. úroveň. Tak, i Jacob má 10. úroveň, tím pádem obě naše postavy už jsou na nejvyšší úrovni, co můžou být, což je super, už jsou z nich pořádní asasíni. Já se ještě podívám, jak to teďka tady má, jestli teda můžeme mu dát ještě něco lepšího nebo ne. Můžeme, ale musíme to vyrobit a nemáme Ulbertův meč, OK, takže nemůžeme. Tady tohle je zajímavý boxer, tady tohle celkem. To je hodně zajímavý boxer. No. Tím pádem na všechno tady kašleme. Ale co mě teda jakoby nedochází, je teda sledování postupu, protože teď když se podíváte, tak už tam mám jenom jednu misi. A tým je Jacob a musí zabránit Crawfordovi statrkovi v útoku na bal. Zavřít a získat tu kontrolu nad úlomkem ráje. Tak víte co lidi? Dohráme to dneska. Vypadá to, že to dohráme dneska. Nedá se nic dělat. Prostě to dohráme. A uvidíme, jak to bude končit, no. Já to jakoby nechci natahovat, že jo. A když to tady tímhle způsobem můžeme zvládnout, tak proč sakra ne, takže možná bude dnešní díl o trošičku delší, každopádně to dohráme teda už v dnešním díle. A já se na to docela dost těším na ten konec, uvidíme jak to bude zakončení. Já se fakt omlouvám, že jsem trošičku nemocný, jo, takže občas asi slyšíte jak tady posmrkuju a podobně, ale jak jsem řekl, chtěl bych to dohrát do Vánoc a tím pádem i přes tu moji menší nemoc, to prostě musím teďka zvládnout, ale to se zvládá, to se zvládá. Tak, teď se to teda načítá teda, ne bohužel ještě mise, ale pouze Big Ben, na kterém se teďka v tuto chvíli objevíme, skočíme dolů, no a půjdeme tedy na poslední misi v této hře, ale jak říkám, doufám, že se někdy po novém roce dostanu tedy k
Aha, dobře. No, dobře, tak už ne. Já chci, aby skočil, prosím tě, normálně. No, děkuju. Tak. Doufejme, že se k tomu dostanu brzo. Tak, tam se poslední tam, 180 metrů od nás. A se tady vezmu ještě rychlosti kočár. Dobrý den, pane, děkuji, pane. Tak, točíme to tady. Teď tenhle kočár mě přijde úplně nejrychlejší. Takový malinký, že jo, takový sportovní. Takový Ferrari Ferrari v tehdejší době. No ne, vlastně Ferrari, Lamborghini, no, ne Ferrari. Já nevím. Asi Ferrari radši. Já nevím. Aston Martin to není. Tak, a už jsme teda tady. Tak to tady jenom nějakým způsobem proběhneme, tady to nejde, tady je to zavřený, ta brána. Takže já to tady přeskočím nahoru. No a jsme teda tady. Asi půjdeme zavražit Crawforda, to tak vypadá. To je hustý. Crawford brzy padne. Tady tuhle misi chci udělat určitě na 100%, jestli to půjde, tak to udělám na 100%, protože to je prostě poslední mise a u toho se budu maximálně snažit. Nezapomenutelná noc. Jdeme na to, zase jsme dostali vám zkušeností, to nám nevadí a dostaneme schéma opasku legendárního asasína. Jdeme na to, jdeme na to. Já doufám, že to bude super. To musí být super, já se na to fakt těším. Jak zabijeme toho šmejda, toho Crawforda. Tak, já doufám, že to bude zase takový to pořádný zabíjení, jak v Hitmanovi, to znamená pořádně naplánovaný. Ale uvidíme, uvidíme, jak to bude, jak to všechno bude. Miss Fry? Hand him your weapons. We must enter an armed. Oni se nemají rádi, to není dobré. To je špatný, jak se nemají rádi, to se mi nelíbí. To se mi vůbec nelíbí, jak se nemají sourozenci rádi. No, Buckinghamský palác. Přijíždíme do Buckinghamského paláce. Děkujeme. Já tím, co jsme ukrali tu pozvánku. Did I hear something? No, just the voices in your own head. And yet, they are so much more pleasant than yours. Charming. Aren't I? Jaj, mějte se rádi, kurňa. Hej, proč jdem za ní? Já jsem chtěl rád spíš za toho, za Jacoba. Následujte Jacoba do tadyčeho sálu, tak dělej Jacobe. Jak má ty šaty, ona v nich nemůže chodit vůbec, to vypadá tak zvláštně, jak v nich chodí. Jak se tak nakrucuje úplně moc. Úplně zbytečně moc mi přijde. A jsme tady. Buckinghamský palác. Tára, tára. Půjdeme se tančit? Mohli bysme. As you wish. Nebuď zlej, jo? I'm off to meet Freddy. The plans are located in the white drawing room, which is most likely locked. The captain of the guard will have a key. Okay. Hemej pojbe s ohozejím hodivem. Děkuju. Tak, mám klíče. Já nemůžu ani běhat, to je hustý. To je hustý, já prostě nemůžu běhat. Jak jsem prostě s šatama. Doufám, že tady někdo schodiště. Jdu správně. Jo, tady je schodiště. Já doufám, že tam můžu jít nahoru. Hej, já jsem se... Opravdu začnete mlátit takhle ženskou? Já jsem tady jenom přišel. Já jsem jenom přišel prostě se podívat tady. Není jsou tady toalety, já jsem taková ta hloupá ženuška. A oni mě hnedka začnou mlátit. Tak co to kurně je? Kurník šopa.
10 bude dlouhý načítání jak svině. Hlavně, ale prostě já jsem nebyl ani za jejich úrovni nic prostě a stejně hnedka, špatně, dělej, pryč, nechápu. Nechápu, vůbec. No. Nemůžu se přepínat než Jacoba. Prej to nezvládnu sám. Tak kudy mám jít? Předpokládám, že jsem jakoby tady měl být stát, ale neměl mě hnedka jakoby prozradit. Není tady ještě nikde jinde vchod? I can't do this on my own. Uneste strážného, no dobře, no to zní líp. Tak jo, mám unést strážného. Když unesu strážného, tak on mě tam jakoby dostane. To už dává smysl. A kdo ten červený? Jsou jakoby zlý, no. Bych potřeboval někde vzít nějaký jenom jednoho. Nějak na tajněčku jenom jednoho. Tady dolů se nedostanu. Tady jsou dva. Možná by se to nemusel všimnout tady tenhle druhý, když vezmu tady tohle. No tak my tady půjdeme spolu, děvče. Teda děvče, já jsem děvče. Půjdeme spolu, my si to půjdeme užít. Jo, do nějaké místnosti. Tak pomalinku půjdeme. Pomalými krůčky. To bolí. Ještě nejsme ani v posteli, drahý. To ještě nemůže bolet. Oh, John si někoho našel. To je ale chlípník. V práci a už si zase někoho našel. To je ten náš Johnny. Tak, jdeme nahoru. Já ještě myslím, že asi nepotřebuji. Radši ještě se mnou pojď. Gentle. Já jsem gentle. Ježmarja, jsou těch dveří. Pojď, jdeme. Když se nebudeš spouřet, tak to nebude bolet. Víš? Víš, že já ho teďka budu muset tady asi někde. Dobrý. The plans are somewhere nearby. Tak, já to tady všechno odemču. Vykradu to tady všechno. A, tady jsou ty unikátní materiály. Ty budou asi docela... docela potřeba. Tak, tady budou pány. Takže pány máme. Teď k trezoru. No, děvče. Co je tady za těma dveřma? Nic. Tady jsou si unikátní materiály všude. To je hřích to nevyužít. Vzpomínka. Tak, tady taky vezmem. Jsou všude ty unikátní materiály, to prostě musíme pobrat, to je fajn. Díky tomu si budeme moct udělat ty lepší věci. No, to je ten meč, který jsme potřebovali na tu nejlepší věc. Teda nejlepší tu Jacobovu zbraň, což je fajn. Tím pádem my máme. No, my se máme dostat teďka dolů.
s tím, že nemůžeme skákat, protože jsme prostě ženská. Tady náš doprovod je nějak tak trošku ochromen. Tady ti dva se mě nevšimnou. Tam byl ještě jeden někde, který tam chodí sám. To bylo super, kdybychom se k ním nějakým způsobem dostali. Každopádně se musíme dostat dolů. Tady někdo leží. Ne, sedí, to je v pohodě. Tady radši tady klidně sedí, to není problém. Blbý, že my jak máme ty šaty, tak se prostě nemůžeme skočit jenom tak dolů. To prostě nedáme. To by se nám roztrhli a to by bylo moc nápadný. Tak, pasek orlí elegance, to je taky super. No a tím pádem jediný co, tak prostě musíme teďka vzít nějakého dalšího strážního. Ti jsou tady dva, to se mi úplně nelíbí. Tam jde ten jeden. Toho musíme dostat. On bude stát tady u těch dveří. On nepůjde do těch dveří, doufám. Nepůjde, super. Zastaví se, chvilku se bude koukat, jak se otočí, tak v tu chvíli my vyrazíme. Máme novýho kamaráda. Pane, promě. Jsem se ztratila. Mě štěstí celkem. Jak tu zbraň ten nechá? Chudák tady ti dva. Teď si Johnny bude o Johnny budou myslet, že prostě tady Mark mu nás přebral. Já vůbec nevím, jak se to řekl správně, ale víte, jak to myslím. Prostě chudák Johnny, ten tam leží. A oni si budou myslet, Johnny už tam leží někde v posteli. Úplně chudák unavenej. Oni tady nejsou, to si děláš srandu. Tak to jsem vůbec nepotřeboval. Já jsem sobral jako takovou rezervu, kdyby tady byli zase ti strážní. Ne, on zase zpátky, opa, jo, v pohodě, běžte. Ježišmarja, nějakému chlapovi nám se bude představovat. My tady máme svého Johnnyho a Marka. My nechceme nikoho dalšího. No, nebo se to bude zase načítat. OK. To byla hnedka druhá varianta. Your Majesty. May I present Mr. Královna Viktorie. You are the one responsible for Mr. Gladstone's mishap. Your Majesty, I apologize. The cake is particularly good. Enjoy the ball. No. I really must be going. Miss Fry. May I have the star? Cože? Crawford. Stark, you've had your fun, but the game is over. Listen. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Time is a wonderful thing, Miss Fry. It heals all wounds. We may make mistakes while dancing, but the mazurka ends, and then we begin again. Problem is, everyone forgets. They trip on the same mistakes over and over. People can learn. Can they? Isn't everyone around you? Repeating the same steps. But if one man could remember the dance, could know the time, then he could change things for the better. I have had enough. This dance is nearly over. Soon, the people will forget the generation on this terrace. The ruin you nearly wrought on London. When the music ceases, Miss Fry, your time is up. And mine begins. A sakra, a sakra, a sakra. Jen naště si můžeme půjčit okna. Takže se to nebudeme tak moc bát. Tady zvrací z toho okna, nebo co jim dělá? Jak jste se sem dostali? Vy tady stojí na balkoně, ale nemůžete se sem nikdy dostat.
Tak musím za ním šel, za naším kamarádem pro zbraně. Rychle, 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 Jacob musí pomoct i své sestře. Freddy, Starek peppered the regulars with his own men and took several guards hostage. Your weapons are in there. Oh, přeletíme se jak hitman. Oh, a je tady zpátky asasín. No nic, musíme zabít všechny. I'll kill the imposters and rescue the captives. How? It's impossible to tell the difference. Oh, ye of little faith. To si píš, já to poznám. Třeba to je taky zlej. Jsem dobrý, takový asasin. Neměli šanci. Dobrý, tohle už není na čas. Tak, osvojím všechny gardy, to je jasný. Všechny královské gardy, skupiny. Není problém. Jak tady hezky hraje ta hudba. Úplně nahlas, nechápu, jak to tady můžeme nahoře slyšet, ale dejme tomu. Asi jsou tam nějaké dobré repráky. Královna Alžběta si asi objednala nějaké dobré. Jako oni jsme měli vevnitř. Tak. Dobrý den. Ještě jsme tak dobří. Tak. Jen už jakoby jste se snažil bojovat, ale přesto jsme to zvládli dobře. Tak, teďka dovnitř, ještě dalších tyho spousta jednotek Starka. Plus, jak teda říkám, musíme osvobodit ty hodný. Dobrý. Jasně, v pohodě. Není žádný problém. Já vás musím osvobodit všechny hlavně, abych měl 100% synchronizaci. Já hlavně doufám, že se nestane nic Eve, to bylo špatné. Ale zase, když tam hrajeme toto Reapera, a hrajeme tam myslím si, že i za Eve, tak by to nemělo být zase takový problém. Takový prázdný. To jsou hodní, OK. Tak ty zabíjet nebudeme samozřejmě. Když jsou to hodní, tak ty zabíjet nebudeme. Zdárek, pánové. Dobrý, už jsou to všichni, takže v pohodě. Takže teďka už stačí zabít jenom tady těch 6 a je to v pohodě. Vyřešeno. Ne, on prostě nemůže zabít 2 najednou. Ne, oni už nepomáhají. A je to. Všichni jsou mrtví.
Vezmem si dopis. Tak, mám se dostat na střechu a dát signál Eve, takže ona Eve, on si Starek bude myslet, že jsou tam tehle ještě ty jeho jednotky, ale už tam budu já. A já ho tak strašně zničím. Tak, rychle tam. A jdeme pomoct Eve, abys nemusela s tím hrozným člověkem tančit už další dobu. Teď jsme na ní naštvaní, ale tak moc, aby musela tancovat se Starikem, samozřejmě ne. Tak uvidíme, jak to bude. The key to the vaults is one must lead with one's right foot. Everything all right, my dear? Do you require assistance? I never liked balls. On nám to ukradl, to si dělá srandu. Tak to ale Jacob musel vidět, ne, kam to ukradl. Here, the location of the vault, go! Just like that? No plan? No time for plans, I'll catch up as soon as I'm rid of this infernal contraption. Z tohohle ďábelska vynalezu. Tak jo, rychle tam. Teďka to teda Eve trošku pokazila. Jako, jestli nepolídala ten svůj náhraný. Oh. Věš, ale. Jak se klouzáme, jak páni. Já nevím, jestli přijde, že i Unity končilo vždycky potom v nějaké hrobce, že to vždycky končí v nějaké hrobce takové. Takové vtipné celkem. No pojď. Pojď ty šmejde, jdu hnedka do tebe. Bez plánu, bez ničeho. What? What are you doing? Exploiting. I warned you, my boy, but you do not listen. Co to máš na sobě takový nějaký rounot, jo? Tak, musíme zachránit tady Jacoba. Mně se to teďka nějak nenačí, jakoby mi se to nějak zrušil obraz. Jsem to neviděl. O, všichni už tady koukají úplně, co se sakra děje? Nějaký ohňostroj? Bojím se lidi, že to nebude ohňostroj. Ale na druhou stranu, jestli bude, tak bude fakt velký. Dobrý den. Jak jsem kolem něj prošel, dobrý den. Tady tohle dobrý, ten se šup. Musíme pomoct svému bráškovi. Jacob! Oh, co to kurňa? You don't know how to use the artifact. London. Au. What the fuck? Mr. Starek! You forgot to escort me home! Jo, to vylečilo netka, a sakra. Tak, teď budu rád za Jacoba, přepokládám. Jo. To mě mohlo být jasné.
Tak. Musíme porazit společnými silami. To je prostě hloupost, jeden po druhém, musíme najednou. What the? Se nemůžu dostat teďka. Mohl bys vylézt nahoru, prosím, děkuji. Ok, jak to nepomohlo? Dělej. Bež. To je trapný, útočte dohromady, vám říkám. Oni prostě po sobě budou vždycky zvučit. Ježišmarja, děcka. What the? To mě to zhodí dolů, co? Jo. To je nějaký ústý, tady tohle. To nějak nepřicházím, jak to udělat. Ne. Jíf, vydrž. To není tvoje město. Předpokládám, že on hnedka umře. Dobrý, ještě neumřel. Tak pojď, když mi jde. Dělej. To je těžko. Hlavně doufám, že Eve nebude zase někde úplně v háji. Dělej, běž. Máš svůj plášť, teď v háji. Shall we? Of course. Oh. Krása. London will perish. City belongs to the people. You are but one man. I am at the very top of the order. You were, Mr. Starrick. You were. A je to, whatever it gives, it takes from someone else. You'd continue to age without me. You'd become like father. A
fate worse than death. Will you wear it? After you sorted out the boroughs, the chaos I caused, I couldn't compete. Jacob Fry stepping back. Who's blackmailing you? Is it George? He wouldn't dare. I've missed you. Me too. Would it be possible to continue where we left off? I'd love nothing more. I'm sorry, but your father didn't know everything about everything. Henry. It's a big world out there. With London in the center. Perhaps not the very center. I came as soon as I could. Do not worry. I'll head back to the train. Did I jeopardize the mission? Henry, you saved it. Yeah, the blast there. I think you belong in the field with me. To bylo hnedka jasné, že tohle takhle bude. A carriage. Nicely done, Freddy. Mr. Abeline, please. Your Majesty. Miss Fry. You've met before? Did I never mention? Mr. Abeline informs me that you three are responsible for saving my life. Is this true? It is, Your Majesty. Evie Fry, step forward. And you? My brother, ma'am. Jacob Fry. And this is Mr. Henry Green. Mr. Fry? Mr. Green? Kneel. Si nechal ten klobouk si neměl nechávat. Arise. I invest you all in the order of the Sacred Garter. Thank you, Your Majesty. If you are as adept as Mr. Abeline implies, I may call on you. Sergeant Abeline tends to exaggerate, Your Majesty. We shall meet again. And Miss Fry. Ma'am? Should you want it? I saved you some cake. Takhle končí příběh Assassin's Creed Syndicate asi, no. Father would be proud of you. Dame Evie Fry. Sir Jacob Fry. Race you to the train. You're on. Jak děti. Yes, 100% synchronizace, je to tam. A je to, 9. sekvence za námi, zachránili jsme Londýn. Pasovala nás na Syra a dámu, což je taky super, takové postavení. To se hodí, že ano, to je samozřejmě jasné. Každopádně je to za námi. Time to go. Tak, tady máme ještě nějakou sekvenci teda. Jo, tady mají ten předmět. Let's get the shroud to Dr. Grammatica immediately. Sigma team beat us here. We're too late. What do we do? Killing really is the least productive way to achieve our goals.
kill them all. Contact! Cover me! Jak to mají ten asasin kejzak? That piece of shit tried to murder me, Berg. I want him to bleed. Them that told us lies of their bravery, them that preached of progress and put us in the poorhouse. No. Tady ti všichni umřou, předpokládám. No moc mu to, moc jí to nejde, asasince. Hlavně tady nějaký puštěnej song, takže se trošku bojím, že bude nějaký ten. Trošku se bojím toho, že tady bude nějaký obsah třetí strany. Jak to mají furt ty kamery, tyjo? Ah, je ten pár. Forget the bloody shroud. Stay with me, Bex. Please. We go. Good work in there, initiate. In time, we will recover the shroud. And hey, we pulled a feed from our bug in Isabel's computer before they shut us out. Playing it now. Kdo to je? Sorry about the mess. So, how's the shroud gonna help you create a new clone? It's not. When the shroud is wrapped around the body, it scans it for damage and then reconstructs it on a cellular level. You're not making a clone. You're gonna recreate a precursor from scratch. Bingo! The Phoenix Project timetable just got accelerated big time. So, I'm going to call Alan Rickon and deliver the good news. It's like Christmas! Christmas. Po to co? Takže pokud to chápu správně, tak oni chcou prostě zase vrátit. Brought the shroud as you asked, but I'm scared. Do not fear me. You've done well. I'm not scared of you, I'm scared for you. Anyone finds out what you've been doing. You have played your part, my instrument. I will save you. I will save you all. Ha. Ha ha ha. No? No, aspoň čekají. OK, takže tady máme nějaké další úkoly, ale ty už na ty kašleme, ty možná uděláme někdy ještě na streamu, nebo tak něco. Každopádně teda jakoby ten příběh se trošku ještě zamotal, což je celkem fajn, protože proč sakra ne. Takhle, původní Assassin měl být úplně jiný, o tom vám někdy řeknu, někdy na streamu. On o tom bylo celkem pěkný video, jakoby ten hlavní deber, právě Desmonda o tom mluvil. A je to hodně zajímavý, jak jakoby původní Assassin se měl vyvíjet. Jak říkám, na to, o tom si povíme někdy až na dalším streamu, ve kterém se teda ještě vrátíme tady do Londýna a ještě chvilku tady budeme hledat. Každopádně z hlavní příběhové linie v Assassin's Syndicate je to všechno. Já doufám, že si tady tuto sérii užili, pokud ano, nezapomeňte dát like ani pod tady toto poslední video. Doufám, že vám nevadilo, že tady tenhle díl byl delší, že byl hodinovej. Doufám, že jste si ho užili a brzy se budou rozjíždět další série, zatímco ale jakoby teďka v tuto chvíli mám těch sérií i tak docela dost, takže rozhodně nečekejte, že bych hnedka teďka na tohle sérii navázal nějakou sérii další. Máme tady Tomb Raidera, máme tady další spousta sérií, které chci dotočit a teprve poté se tak nějak pustíme i do nějakých dalších sérií. Takže se mějte krásně lidi, doufám, že jste si dnešní sérii, nebo dnešní, že jste si tady tento rok, tady tuto sérii z Assassina zase užili a já se rád budu těšit zase příští rok u dalšího Assassin's Creed. S další Assassin's Creed sérií. Takže se mějte krásně a doufám, že budete sledovat
celý rok i moje další série. Mějte se. Čau. A samozřejmě také veselé Vánoce. Ještě tak nějak na závěr. Mějte se. Čau.